Prisahám, že tu nikto není a práve to nahrávam. To už. Ale je tady. On tady tam je. Není. On tam fakt. Prečo vidím farby? Prečo? Protože tě právě naopaká. Ten je neviditelný člověk. Vidíš, co okolo tebe? Áno, to vidím. Všetko vidím okrem Jetého. Jeho nepočujem, nevidím. Invisible. A počujem iba tie gulky, ako dopadajú, nepočujem výstrely. Invisible Jete, bez CLS ever. Ako, toto už... Invisible CLS. Toto už, to... Jete si ešte stále tu? Okej, prosím ťa, Jete, ak si tu, volaj okam... Takže ta jedna leopard se snažíme zaměřit na... Dují, Rude. Jete, chceš mi něco říct? Na rozloučenou? Jete, prosím tě, okamžitě volaj psychiatra, já jsem dostal asi těžké PTSD, lebo tě nevidím. Jete, tím vzkazuje, že máš pokračovat. Já bych se měl asi věnovat boji, ale tohle je větší zábava. Mami? Mami? Potrebujem psychiatra. Okay. Souhlasím. Masivní suppress fire do lesa, včetně granátometů, kulometů. Ještě jedno masivní suppress fire do lesa, granátomety, kulomety, evo. Počkej, ja teoreticky môžem jeho popraviť, nebudem o tom ani vedieť. Bože, Retin. Prosím ťa, povedz mi, že máš takého známeho psychiatra. Prosím, povedz mi to. Čo? Že máš známeho psychiatra. Je teď práve beha pred zbraní a říká ti, že smrdíš. Son. You've got a way to fall. Their story, but they know, but they won't know. Je to, ak by teraz behaš popred pušku, tak sa to nerob, prichystám sa vystreliť. Ja počujem... Ja počujem... Dobre, už odbieg, už odbieg. Je divné, ja počujem ten štrk, ako ide, ale nepočujem kroky. Teraz chodí však. Ja počujem štrk, ako to, ten piesok proste ako ide, ale nepočujem kroky vôbec. Arma? Prečo tu vyháš okolo Blouda? Pretože počujem jeho kroky, ale nevidím ho. Nepočujem jeho kroky, počujem ten piesok, ako sa hýbe na zemi. Dobrý. Nepočujem... Jeden mluvte, ne oba. Jete, schovej se někam, dech se co nejdál od Brouda, nebo tě Brouda tím, že zastřeli. Je to možné, já ho fakt nevidím. Ale že fakt, já to mám nahrané. Nechceš jednu kulku do hlavy? Možná by ses jako potom... Prosím, dve. To já tě nemůžu dát, to si můžu dát sám. To je ještě horší, jako keď jsem byl s Vendafom na misi. Ten tam aspoň bol? To auto se nějak řídilo. Tak čtyřkolka tě nepřejela sama. Ano, přesně. Ale tu tak by vám mohlo prejsť niektorá štvorkolka, nebude o tom vedieť. Ja uvidím prázdnu štvorkolku. Prosím ťa, Jete, nechoď okolo mňa. Je to desivé. Už je na druhé straně kompoundu, neboj. Dobre, dobre, to stačí ako nahrané dôkazy mám, že nie som úplný retard. No a my máme nahrané dôkazy, že seš úplný retard. No, tak počkaj, budeme mať dôkazy proti sebe. Môžem skúsiť raket jam s mojou jednorankou? Darby si do prdele, môžeš to skúsiť.
A je Brode. Kto? Ježiš. To, co pak vidíš pekného? Skôr čo nevidím. No ja také vidím veľkou piču. Ja nevidím jetého. Ja ho fakt nevidím. Ale že fakt. Ale kde tam stala ta budka? No? Tak ja som byl v tom okne. Víš co mi trefilo? Leopard. Ten kanon od Leopard. Bretene, já jsem, Bretene, afk minutu, jo, zatím to máš na starost.